takový rozmazaný, víš. Takovou hru nehraju. Musím to asi rozprchat. Hlavně, když mi vždycky rozprdne. To budu s váma, víte. Ahoj. Ahoj. To jo. Ty jo. Tak tohle jo. Ty jo. Ty jo. A jmenuje se Ty jo. Ty jo. No, opravdu. Můj, dej pryč. Děkuju. Nebyl ani dělej. Ne, úplně trošku. Máš trvedlo slince, nebo To byla kočka. já jsem jí snězla. Tohle to snězla kočka. To mikinu si ještě vemu někdy. Taky budeš kameraman? Ne. Taky budeš videokamerka! Jo. Ona to dala přes samohonice myš. Ona bude videokamerka tam. Au. Ještě to vidíš? Ještě myšku. A ty to plácem. Za náma. Vidíte to tam? Ne. No toč myšku. Jo, já to tam vidím. Už to vidíte? Jo, za náma. No, teď. A už za to právě někoho. Jak to budu dočit, někam slyšela. Zažvali se mi rybičky, uplázali! Slyšela, musíš se právě mikrovonce. Jo, až máš do mikrovonce. Já tam nebudu. Počkej, já si jdu hrát. Ne, nevidíš na to. Ale máš tam kočku. Kde? Tam byl Co s ní děláš? Striptease. Já jsem to čekala. Čínský masáž, že na zádech bude chodit po zádech masáž. Ale vidíš čínský masáže. To taky.
jak pára. No já tě neseberu, já tě jeho nemusím. No, hlavně, že si dneska zkážeš druhý než palátek. No, jsme na to zapomněli. Proč to těla celý mokrý? Celý blíný. Co? Ne, my jsme ho chtěli proschovat. Protože Svalna jsme nám obsala, že je sexy. Takže je Svalnandy a on tomu On mi ho ptal, že ne. To si nevěřím. Že prý nemá sílu, že je prý... Parátka! Jak to jo? Jo, oni domů! Bang, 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 vole. Já jsem nechtěla jít domů, Pomoc. Paní, tady se musíte podívat. Děkujeme. No, hlavně se tam taky podívejte, víš, no jo, vidíte se všichni. Paní takovou hru nehraje. Co na to? Paní, nemáte tady hřeben? Paní nemá hřeben, má, přinese. Co? Pak při nás. Hodem.